Já jsem Jan Palička, jsem předseda družstva zdravotně postižených, sídlo firmy máme v Děčíně, nicméně pracovišť máme po celém severočeském kraji několik. Pracujeme zejména teda ve službách. My jsme v podstatě vznikli ze slavoproudé firmy, která prováděla vlastně slavoproudné montáže. Následně přijel z Prahy kamarád, který má zdravotně postižené dva kluky a přišel s tím, jestli by nebylo možné založit firmu, která by se zabývala zaměstnáváním zdravotně postižených. Takže jsme založili družstvo, začali jsme dělat rekvalifikační kurzy, protože on byl učitel, nebo je učitel, začali jsme dělat rekvalifikace a my jsme si vybírali už zaměstnance do našeho družstva. Začali jsme v podstatě obchodovat na e-shopech, realizovali jsme e-shopy, následně na základě toho, že ve stejném objektu sídlí firma vlastně původní RCS.net, která má zkušenosti poměrně veliké s technickým zázemím, s internetem, se slavoproudným zařízením. Tak jsme vyhráli výběrové řízení pro firmu Oriflame, kde jsme realizovali objednávkou kancelář celou republikou, takže nám rázem přibylo asi 15 operátorů call centra, které se nám podařilo v roce 2005 realizovat. Tím pádem v podstatě jsme se dostali do stádia, kdy jsme si museli přefakturovat různé služby. S okolností ve stejné době končila výstavba českého mobila pro sítě Oscar vlastně, takže jsme vlastně realizovala firma RCS.net, tak jsme převedli techniky do družstva a veškeré činnosti vlastně se poskytují v rámci družstva. Když v podstatě děláme servisy slavoproudných zařízení, požárních signalizací, zabezpečovacích zařízení, kamerových systémů, evakuačních rozhlasů, počítačové sítě a prodáváme IT techniku a takové další služby. Provozujeme teda call centrum, jednou máme v Děčíně, to vlastně specializované na objednávkou kancelář Oriflame. Další call centrum jsme v rámci projektu z Evropské unie realizovali v Ústí nad Labem. Pracoviště máme v České Kamenici, kde máme realizovaný vlastně dispečing punktu centrální ochrany pro širokou oblast, i včetně výjezdové skupiny dneska. V roce 2010, 11 jsme měli asi 102 zaměstnanců, z toho asi 90% lidí se změněnou pracovní schopností minimálně. No, a jak se vám třeba teď podaří, když jste měl teď se nám daří, začíná se nám, krize je, ale v podstatě my dáme ve službách, které jsou povinné pro do firem, ne co se týká těch požárních záležitostí, ale v podstatě i další věci, které zase v době krize, že potřebují firmy prodávat, tak potřebují call centrum a takové. Takže nám se docela daří, obraty v podstatě stouply z nějakých 20, za loňských bylo asi 20 nebo 22 milionů, nevím to tady přesně. Za dneska k konci srpna máme asi 38 milionů obraty. A vy patříte vlastně k takovým těm zkušenějším, že už dlouho působíte na trhu, dlouho podnikáte. Kdybyste měl něco poradit těm, co začínají, tak co byste jim poradil, co byste jim řekl? V podstatě jde ze vztahu k naší legislativě o to vybrat si vhodného partnera, protože už i my jsme se spálili několikrát, asi dvakrát, s tím, že jsme vlastně pracovali pro neseriózní firmu, který jsme se pak dozvěděli, za nimi asi 40 firm, které poslali do konkurzu, takže to je asi takový základ. Samozřejmě ideálně se pracuje pro státní správu nebo takové organizace, které vždycky zaplatí, když jako si něco objednají, takže to je asi základ, no a pak to také o tom, že se nedá koukat jenom na peníze, že nás to v podstatě i ty zdravotní problémy potkali v rodině takže v podstatě bratr ten tady taky byl něco povídat o tom, tak ten je taky má částečný důchod taky a i družstvo v podstatě zakládala skupina lékařů a já a kolega učitel, takže z toho to víceméně vzniká. Asi jako převážné množství těchto firm. Tak jo, taky vám děkuju a ať se vám daří stejně jako letos. Já děkuju taky. Tak jo.